videa, který se týká slovanských bohů. A dneska budeme mít super pouť. Vytisnul jsem takovouhle mapu. Mám tady strašné množství míst v Praze. A ten důvod, už budeme chodit po Praze, je to, že budeme hledat slovanské kultovní místa. Co to znamená? Jsou to staré místa, kde dřív stály slovanští bohové, kde skutečně byly jejich posvátný háje, modlitebny, jejich stělesnění. A budeme pátrat, co na těchto místech je dneska. Tak jsem zvědavý, jestli některý z těch míst budete znát, já si myslím, že jo. A uvidíme taky, jak je vůbec najdeme. Tak super. Tak první zastávka je na Vyšehradě. Musíme jet s metrem. Tak se uvidíme tam. Tak super, tak jsme na Vyšehradě. Co ten Vyšehrad vlastně je? Určitě víte, že v nejstarších dobách jsou takový ty pověsti o Libuši, jak prostě vystoupala, teď viděla tu úžinu, tady prostě to údolí úžasný okolo Vltavy a že prostě to bude zasvěcený město. A šla na Vyšehrad. A tam tedy údajně zbudovala to první jakoby místo, kde potom bydla s Přemyslem Oráčem a tak dál a koukala teda na to budoucí město. Na tuhleto místě údajně stály tehdy pohanští bohové a za některýma z nich se teďka podíváme. Tak stojíme teďka u kaple svatého Martina a to je jedno z původních slovanských uctívacích míst. Je těžko už říct, co kdo nebo jaký bůh tady byl uctíván, protože v podstatě se o tom nedochovaly zprávy. Šlo by ale usuzovat podle toho, který svatý je tady uctíván. Když se podíváme, svatý Martin není původním vlastně patronem tohohle místa, ale úplně původním nejstarším byl Jan Evangelista. To znamená taková mladá sluneční jinožská postava, takže můj tip je, že tady byl uctíván nějaký ze spodobnění Svarožice, neboli syna Svaroga, syna Boží. Stojíme na Vyšehradě a tady na tomhletom místě, nevíme teda jestli přesně na tomhle místě, ale stojí tady takovýhle zvláštní starobylej památník, když tak se podívejte na pořad na YouTube s nějakým Otomarem, nevím kým, a tady je fakt výborný, ten mluví o těchhle místech. A tady na Vyšehradě nechala kněžna Libuše postavit vlastně idol a posvátný háj pro jednu z bohyň, kterou uctívala a ta se jmenovala Krasina. Byla to bohyně krásy, vlastně bohyně lásky, bohyně moudrosti taky. A ta socha její údajně byla celá ze zlata. Já si teda nejsem jistý, dost často u těch slovanských bohů, ono se říká, že jsou ze zlata, ale vlastně byly jenom dřevěný a pozlacený. Ale tato prej byla fakt ze zlata, protože se tvrdí, že dokonce měli tolik zlata, že někde vytěžili, že to bylo těžší než kněžna Libuše a Přemysl Oráč dohromady. Takže s nějakým takovýmhle, vlastně takovouhle bohyni ona tady ustanovila, už když měla ještě manžela. Bohužel teda potom nezbylo vůbec nic a dneska tady takovýhle místo viditelně chybí, protože ten kostel je zasvěcený Petru a Pavlovi, to je prostě, to jsou dvojčata a blíženci, ale ta Krasina tady prostě není. Tak jo, tak teďka stojíme na tom jednom z nejzajímavějších míst, to samozřejmě ty čertovo kameny. A k ním se váže taková ta stará legenda o tom, že byl nějaký mladý kněz a vsadil se se satanem. A satan musel přinést z nějakého chrámu v Římě sloup, který mu Petr pořád schazoval, svatý Petr, že ho z nebe takhle šťouchne vždycky, tak pochopitelně. Tak mu schodil všechny tyhle ty sloupy, on se rozlomil, čert pak přiletěl pozdě, vztekle tady mrštil tím a tohle teda tady údajně zbylo. Já si myslím, že to je samozřejmě prostě docela jako kravina. A máme starší mýtus, který vypráví o něčem, z čeho křesťani potom mohli se vytvořit tuto zvrhlou, vlastně zdegradovanou pověst. Stačí, když se zaměříme na ty klíčové věci. Jde teda o nějaký čertův sloup, kdykoliv to bylo něco čertovského, tak to bylo něco spojeného se slovanskými bohama. Víme, že to sem bylo nějakým způsobem mrštěno. A skutečně během nějaký z válek, tak tady byl tenhle ten sloup mrštěný někde od místa, ke kterému se ještě dostaneme na slupech, což není od slova slupy nějaký, ale sloupy, na sloupech. A tohle to teda pravděpodobně byl jeden z těch sloupů, který tam stál. A možná si říkáte, tyjo, ale ty slovanský bohové, oni když měli sloupy, tak měli vždycky ty tváře a prostě měli jaký znak. Tohle to je prostě holej sloup. Co to je? No a podle mě, to je tím, že skutečně to patřilo čertovi, neboli tomu bohu, kterýmu to místo i na těch slupech, kde budeme, bylo dost možná zasvěceno. A to byl Veles. To byl bůh přírody, který se nenechal zobrazovat klasickým způsobem. Nikde nenacházíme přímo
jeho takový ty klasický sochy, protože on byl divoký bůh. A myslím si, že právě tyhle ty sloupy neotesaný, hrubý, bez nějakých jako specifik, právě symbolizovaly jeho kult, který tady na tom místě byl. Ale podívejme se na to místo konečně. Tak jo, stojíme teďka u kostela Zvěstování Bohorodičky, je to pravoslavný kostel, je tam rok 95, ale ten kostel samozřejmě původně patřil pravoslavným. Oni to docela udělali po revoluci často i v Plzni, i v Praze, i ve spoustu městech, že dali pravoslavní některý katolický kostel. Tuhle ten kostel je jasně gotický, původně, a to úžasné na něm je to, že tohle je místo na sloupech, právě to na sloupech, kde původně byly uctívání nějací bohové, přírodní bohové. A já jsem přesvědčen, že Veles. A jsem přesvědčen, protože kousek odtud je další místo uctívání jedný velice zajímavý bohy. K tomu kostelu ještě na slupech. Zajímavou věcí je, že ono to je vlastně kostel Zvěstování Bohorodičky, tedy toho, kdy Marie zázračně otěhotněla. Původně to byl teda kostel Panny Marie, už to byl katolický kostel. Ale co to vlastně znamená? Co se snažili křesťané přebít tím čistým početím dívky, za kterou přiletěl nějaký anděl? No já si myslím, že tady probíhaly skutečně Velesovy slavnosti, pohanské slavnosti plodnosti. Stojíme teďka na místě kostela Panny Marie Bolesti. Je to místo smrti, když se podíváte, je tady kříž, je tady Marie prostě s mrtvým Ježíšem. A podle mě to celý symbolizuje jednu jednoduchou věc, a to, že když jdeme od toho přírodního boha Velese, od toho boha, který byl feminista, samozřejmě, tak tady dochází k tomu, s čím se vlastně střetlo i ženství jako takový, když přišlo křesťanství. S utlačením, se smrtí, s potlačením všech těch původních instinktů, té divokosti. To se vlastně stalo. A to přichází do střetu Panny Marie, která pochopitelně se střetává se smrtí. Protože smrt je to další místo, který navštíví. Stojíme na tom místě a jmenuje se to tady Emauze nebo na Emauzách. A to místo Emauze je samozřejmě podle Bible místo, kde se Ježíš Kristus zjevil po svém zmrtvých stání, po té své smrti. A tohleto místo se původně jmenovalo, a teda ta střecha se mi k tomu rozhodí, na Moráně. Protože tady byla dřív uctívaná bohyně Morana, bohyně smrti, bohyně temného ženství, taková Lilith. A také souzněná s bohyní přírody. A my jsme vlastně šli trasu od Vyšehradu, kde teda vlastně byl uctívaný ten mladý princ Svarožic, Sluneční, mladá pana Krasina. A oni se postupně setkávali přes ty slupy, přes ty sloupy, kde se oslavovala jejich svatba. Tak tedy toho později dospělého Velese a té později Morany, která je zde. A bohužel to samozřejmě celý ten příběh končí tou její smrti, která je pochopitelně transformací. Protože bohové se transformují, stejně jako my, do dalších životů. No, vypadám trošku sklesle. My totiž tenhle ten výlet podnikáme přesně v den, kdy jsou prezidentské volby a celou dobu, co to natáčíme, tak vlastně sledujeme výsledky a asi pár minut zpátky, přesně když jsme tady dorazili na Pražský hrad, tak už se v podstatě dokončily výsledky, kdy tady Zeman vyhrál. A je takový zvláštní pocit. Každopádně Pražský hrad byl od počátku spojován se slovanským bohem Svantovítem. No, ta svatovítská katedrála tam je samozřejmě vsazena záměrně. A kdo to ten Svantovít byl? On byl pravděpodobně takovým trojičným bohem, taky nebo čtveričným. Myslím si, že ten zbrojský idol ho symbolizuje. A že tam je několik těch postav, ta otcovská, synovská, duchovní. Jenom nám tam hasiči. Možná si říkáte, proč jsme nešli natáčet až dovnitř. No, přece kvůli tomu, že celou dobu hulím a tam bychom teďka hulit nemohli. Takže proto uděláme velkou takovou okliku, protože jdeme na Petřín samozřejmě. A jedeme. Tak stojíme teďka u Petřína. A Petřín se původně jmenoval Pertín, neboli Perunův tým. Byl to, který byl zasvěcen bohu Perunovi, bohu blesku. Tohleto místo je přímo krásný na to, aby se koukal člověk na Petřín. A když přemýšlím teda vlastně nad těma volbama, nad tím, co ti bohové tam symbolizovali. Když se člověk podívá samozřejmě na ty volby, tak zjistí, že Drahoš tam symbolizoval měsíc, Zeman tam byl Saturnem. No a tyhle ty postavy, když převedeme, že jo, do toho názvosloví slovanskýho, tak slunce, jedinou tu naději, která mohla fakt porazit Zemana, si myslím,
To byl mladý Svarožic, že jo? To byl Hilšer, který tam přišel úplně nově. To byl ten, který měl tu největší šanci. Ten jeho zestárlý protějšek, Drahoš, měl měsíční sílu, ale ta nebyla dost, aby zdolala Saturna. Protože Saturn, v tomto případě Zeman, byl podporovaný Perunem. Perunem je pochopitelně slovanský Putin, protože on je prostě přesně reprezentací toho, co oni chtějí mít. Celé to slovanské národní vyrovnění a tuhle ty věci. Oni uctívají Peruna. A Veles, nějaký veselý třeba český bůžek, to mohl být třeba takový Horáček, ten měl taky šanci možná porazit Peruna. Ale je to zajímavý, kteří z těch bohů mohli vyzvat tohodle Černoboga, kterého jsme tady nechtěli, Zemana. A bohužel se ukázalo, že měsíc ten tu sílu jakoby neměl. No. Takže máme dál Peronovo nadvládu.